Vítám vás u dalšího videa o Reiki prvního stupně. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem můžeme čistit naši auru. V předchozích videích jsme si řekli něco o energetickém systému, o tom, jakým způsobem můžeme vidět auru, jakým ji můžeme vnímat. Doufám, že se vám to povedlo. Pokud ne, pak mi klidně napište na můj e-mail anebo do komentářů. Já vám můžu dát další doporučení ohledně toho, jakým způsobem získat schopnost pro vnímání, pro vnímání této aury. Jo, takže je hrozně moc cvičení, které si můžete vyzkoušet. Každý má vlastně jiný styl, jiným způsobem vnímá tuto auru. Takže samozřejmě ukázala jsem vám dvě cvičení, ale je jich mnohem víc. Na každý pád doporučuju, vlastně i dole jsem napsala doporučenou literaturu. Je tam i o aurách, kniha o aurách, a tam je taky několik doporučení, jakým způsobem se naučit vidět tuto auru a cítit ji. Vlastně pokud neumíte ještě pořád cítit a vnímat auru, potom byste měli přeskočit toto video, měli byste se vrátit zpátky k tomu prvnímu a naučit se tu auru vidět, protože dneska se budeme učit o tom, jakým způsobem tuto auru čistit. A pokud vy ji necítíte ani nevnímáte, pak vlastně nemá žádný význam tady toto video pro vás. Jo? Takže dneska se zaměříme hlavně na praktická cvičení a začneme znovu tím, že se spojíme s energií země, se silnou zemskou energií. Takže můžete klidně zavřít oči, s nádechem si představíte, jak do vás vstupuje energie země nohama do první čakry a s výdechem z vás vychází veškeré starosti. Zpátky do centra země, kde se recyklují a nastavují na původní úroveň vibrací. Udělejte si několik takových nádechů a výdechů, abyste se uvolnili, abyste se spojili se zemí a abyste se spojili s energií. Teď začněte opět vnímat kolem sebe vaši auru, několik centimetrů od vaší pokožky. Vnímejte, jaký vnímáte pocit, jestli cítíte chlad, jistotu, brnění, emoce, cokoliv, co tam je v této auře. S každým nádechem si představte, jak do vás vstupuje energie a s výdechem se rozšiřuje vaše aura do tvaru vajíčka. Představte si, že s každým výdechem se rozšiřuje tato aura o několik centimetrů od vašeho těla, jak do stran, tak dopředu a dozadu. Dokud vlastně z ní nevymodelujete tvar vajíčka. Představte, jak začíná pršet. Krásný energetický déšť nad vaší aurou. A jak prší, tak všechny nečistoty z vaší aury, které v ní jsou, je bere pryč, stékají po této auře směrem do země. Takže si představte krásný energetický déšť, který padá z vrchu na vaši auru, čistí od veškerých nečistot, od veškerých vibrací, nízkých vibrací, od veškerých problémů a starostí. A tento déšť spadá až dolů, až k zemi.
vás posiluje tento déšť, jak čistí veškeré nečistoty z vaší aury, jak smívá všechno zlé a zůstává jenom energie vysokých vibrací. Pociťujte, jak cítíte tuto změnu. Pociťujte tyto kapky deště ve vaší auře, dokonce i na vaší kůži. Pociťujte, jak tento dešť čistí celou vaši bytost. Teď přestaňte s deštěm, představte si, že dešť ustal. A místo deště si představte krásný fialový plamen a představte si ho ze začátku prostřed vaší hlavy, ve vaší hlavě, jak hoří fialovým světlem a veškeré energie nízkých vibrací spaluje a mění v energie vysokých vibrací. Představte si, jak tento oheň fialové barvy prochází všemi vašimi tkáněmi v hlavě, vaší lebkou, kostmi, prochází veškerými kostmi, ale neubližuje jim. Právě naopak, zbavuje jich různých problémů, které tam máte. Pálí jenom ty věci, které jsou nízkých vibrací. Naplňte si tímto fialovým ohněm tu vaši hlavu. Teď si představte, že tento fialový oheň se rozhoří u vaší kosteče. Rozhoří se, začíná hořet, začíná spalovat všechny energie nízkých vibrací, které máte v oblasti kosteče a postupuje dál. A je to mohutnější a větší plamen, který se začíná rozprostírat v celém vašem trupu podél páteře. A představte si, jak tento plamen spaluje veškeré energie nízkých vibrací, veškeré nemoci, veškeré falešné vzorce myšlení a chápání. Představte si, jak opravdu hoří ze spodu a postupuje směrem nahoru a nahoru, až dosáhne vašeho krku a veškeré věci, které, veškeré orgány a veškeré kosti, které máte v této oblasti, chrání a zbavuje jich nízkých vibrací. Pociťujte tuto silnou sílu fialového plamene, jak hoří, jak čistí vaše orgány, jak čistí celou vaši bytost a bere sebou a spaluje veškeré energie nízkých vibrací. Jakékoliv myšlenky se objeví nebo starosti, představte si, jak je pohlcuje tento fialový plamen. Soustřeďte se jen na tento fialový plamen a na to, jak čistí celé vaše tělo. Nechte tento fialový oheň dohořet. Pokud budete chtít v budoucnosti, vlastně během, když budete spát nebo během dne, si můžete tyto meditace udělat i další dobu.
Dneska se vlastně díváme jenom na to, jakým způsobem můžeme tu auru čistit, takže se díváme na taktiky, ale vy si můžete tyto meditace prodloužit. Poslední cvičení, které si uděláme na očištění aury, seděla bys to? Takže si stoupnu. Jakým způsobem to půjde. Že mi to nespadne. Tak. Poslední cvičení, co se týče aury, bychom udělali tak, že, jak už jsem vám říkala, učili jsme se meditaci na spojení země a vesmíru. Takže vás poprosím, abyste se spojili s energií vesmíru a země, to znamená s nádechem. Přijímáme jak energii vesmíru, tak energii země. Tato energie se mísí v našem duchovním srdci a s výdechem vychází našimi dlaněmi. Je to taková krátká meditace, kterou budeme vždycky používat i při cvičení reiki, jakýkoliv vlastně dávání reiki. Takže s nádechem přijímáme energii z vesmíru, naší korunní čakrou, ta projde až do našeho duchovního srdce. A zároveň přijímáme energii země ze zemského jádra, našima chodidlama, nohama do duchovního srdce. Tady se míchají energie lásky a míru a s výdechem vychází tato energie z našich dlaní. Takže se nadechneme a s výdechem vnímejte, co cítíte ve vašich dlaních. Pocity, energie. Znovu nádech. A výdech. Ještě jednou nádech. A výdech. Každým výdechem si budete představovat, jak energie tlačí vaše dlaně vždy dál a dál od sebe. To znamená, s nádechem přijímáte energii a s výdechem ve vašich dlaních se nahromadí tolik energie, že vlastně z dlaně od sebe se začínají oddalovat. A vy hromadíte ve vašich dlaních silný energetický proud. Když vaše dlaně dojdou na úroveň vašich ramen, zvednete vaše ruce směrem k nebi, abyste se dotýkali silné vesmírné energie. Jakmile tuto energii budete pocitovat ve svých dlaních, ale já se tady chvíli zlehnu, abyste viděli, co dělám s rukama. Takže otočíte vaše dlaně a začnete tímto energetickým nábojem čistit vaši auru, vlastně od vrchu až dolů k vašemu pupíku. Několik centimetrů nad vaším pupíkem se zastavíte, skřížíte dlaně a s výdechem veškerou energii, kterou jste vyčistili z této aury, necháte zemi. Uvolníte. Samozřejmě cvičení můžete provádět 3x, 4x, 5x. Že vlastně přijímáte s nádechem energii, s výdechem se vám rozšiřují ruce, hromadíte tuto energii v dlaních. Samozřejmě pokud potřebujete víc času k nahromadění energie, a to za začátku potřebujete, můžete si udělat i 15-20 takových nádechů a výdechů, dokud budete cítit, že opravdu máte energii ve svých dlaních. A potom vlastně pomalu zvedáte ruce směrem k nebi. Cítíte, spojíte se s vesmírnou energií, přetočíte dlaně směrem k vám. A
čistíte vaši auru silnou energií. Vaše dlaně se několik centimetrů pod pupíkem spojí. Tady se nadechnete a s výdechem veškeré energie nízkých vibrací se vrací do země. Takže doufám, že budete cvičit. Kdybyste měli jakékoliv otázky, napište mi, já vám je ráda zodpovím. Děkuji, že jste tady se mnou dneska byli a budu se na vás těšit u příštího videa. Mějte se moc hezky.